Narození mé dcery Johanky bylo pro mě velkým životním zvratem. Jak do plusu, tak by se dalo říct i do mínusu, protože mému dítěti po několika měsících bylo diagnostikováno těžké kombinované postižení. Johanka se pro mě stala velkým životním učitelem a díky ní vznikl spolek Severka. Prvotní cíl spolku Severka bylo zaměřit se na handicapované děti a na to, jak by rodiče s nimi mohli pracovat. Ukázat rodičům jiný úhel pohledu v tom, jak to dítě dokáže vnímat, dokáže žít ten svůj vlastní život. Ty rodiče, který se dokážou vypovídat a vymluví se z té své velké bolesti, kterou mají, tak začnou opravdu měnit sami sebe. Začnou ten život s tím dítětem vnímat jinak. Začnou si ho užívat. A najednou zjistí, že můžou v tom svém životě najít smysl i oni sami. Spolek Severka funguje na dobrovolnické bázi. Fungují tam především rodiče handicapovaných dětí. A smyslem projektu je profesionalizovat tenhle ten spolek, tenhle ten úžasný útvar, proto, aby ty rodiče získali odměnu za to, co dělají nejenom pro své děti. A chtěla jsem říct, že my se měníme. My jako rodiče handicapovaných dětí se měníme. Tak mějte se s námi.